Ráno. Další v řadě. Opláchnout obličej, podívat se do zrcadla a položit si zase tu stejnou otázku. Jít nebo zůstat stát. Každý den, každou hodinu, každou minutu najdete další důvody, proč se zastavit. Proč se spokojit s tím, co máte. Proč poslechnout všechny, kteří se rozhodli vypnout ráno budík a zůstat ještě chvíli ležet, protože se jim sny zdály příliš daleko. Dobré ráno, přátelé, začíná ranní show. 6:06 a končí květen, což je starý dědek s chytkama. Ale to není můj případ. I kdybych měl padat, i kdybych měl narážet a ztrácet směr, i kdybych přes všechen křik neslyšel tep vlastního srdce, stejně půjdu dál. Protože vím, že každý neúspěch je jenom další krok a já jsem na cestě. Takže až ti bude zítra zase někdo říkat, že na to nemáš, že tohle není pro tebe, že bys musel mít štěstí a peníze a známí, tak mu poděkuji a vyškrtni ho ze seznamu svých přátel, protože jenom jediný člověk na světě má právo rozhodovat o tom, kdo jsi a co dokážeš. Až se budeš příště dívat do zrcadla, tak si polož zase tu stejnou otázku a nečekej na odpověď. Běž.